Noxu kladly odpor mnohé civilizace, ale žádná z nich tak dlouho jako klany z pohoří Velká bariéra. Ačkoliv tito lítí minotauři chránili pozemní obchodní stezky do starobylého města Zaun celá staletí, větším konfliktům ve Valoranu se stále spíše vyhýbali. Šlechetný válečník Alistar byl uznávaný napříč všemi klany. Tam nahoře v horách dokázal jeho řev zahnat i ty nejodvážnější vetřelce, takže se s ním do boje pouštěli pouze jen ti skutečně bláhoví. Přesto v diskuzních síních vždy nabádal své druhy, aby se smrtelnými rasami navázaly silnější vazby. Mnozí vnímali minotaury jako sotva něco víc než zvířata, což pokazilo jakékoliv jednání, takže i nadále zůstávali cizími. Pak přišel Noxus s příslibem něčeho lepšího. Jejich vyslankyně, matriarcha rodu Tevainů, prohlašovala, že říše hodlá dobít Baziliš, pobřežní město na východě. Přísahala však, že to neudělají bez podpory slavných horských klanů a žádala o vyjednávání na neutrální půdě. Mnozí z Minotaurů chtěli její nabídku dychtivě přijmout. Připojit se k Noxu byl způsob, jak získat moc a uznání, o které usilovali. Ale Alistar zůstával skeptický. V nedávných letech narazil na řadu noxijských špehů a věděl, že jsou to licoměrní a vychytralí lidé. Z tohoto důvodu vyslal jeho klan na setkání s Tevainy právě Alistara, společně s 50 nejsilnějšími válečníky, aby spojenectví odmítli. Ostatní klany mohly jednat podle svého, ale Alistar by nepřijal vládu nějakého vzdáleného velegenerála. Pod praporem příměří byl on a jeho klan zrazeni. Větší klany už zapřísáhali svou věrnost Noxu a jakmile Alistar dal najevo své stanovisko, obrátili se jejich zástupci proti němu. Bitva byla rychlá a krvavá a sám Alistar rozdrtil lebku Lady Tevain svýma holýma rukama. Ale brzy na to se on i jeho přeživší válečníci ocitli v řetězech, ve kterých měli namířeno ke vzdálenému hlavnímu městu Noxu, kde měli čelit obvinění z podněcování povstání. Tito nebozí minotauři byli v hlavním městě uvrženi do jam zúčtovačů, jakožto součást drsného gladiátorského festivalu jménem Masovace. Skandování krvežíznivých diváků Alistar zhnusilo. Prosil členy svého klanu, aby nebojovali, aby Noxícům nedávali tu obludnou podívanou, po které tolik bažili. Když festival za 21 dní poté skončil, zůstal Alistar jako jediný člen svého klanu. Dav po něm házel kamínky a zhnilé ovoce, zatímco byl nucen bojovat s jedním zúčtovačem za druhým jako zvíře a stejně tak i myslet. Zabíjel a zabíjel, dokud i jeho vzpomínky na domov nebyly zbrocené krví. Než se Alistar setkal s Aeliou, služkou v arénách, padl už hodně hluboko. Nejdřív funěl a vrhl se proti mřížím své klece, neboť čekal, že se ho bude bát nebo ho bude provokovat jako ti ostatní. Ale Aelia neudělala ani jedno. Vracela se každý den a mluvila s ním něžně a úctivě, dokud se k ní Alistar nakonec nezačal chovat stejně. Aelin domov rovněž obsadil Noxus a když viděla Alistarovo utrpení, rozhodla se, že by měli z tohoto nenáviděného města odejít společně. Šeptala mu své plány skrz mříže a poprvé za několik let Alistar zjistil, že dokáže myslet na domov, aniž by ulpíval na způsobu, jakým o něj přišel. Jedné noci přinesla Aelina Alistarovi klíč od jeho cely. Při přípravě tohoto úniku obětovala mnohé a on přísahal, že se jí 10násobně odvděčí. Spěchali k řece, kde na ně čekala nákladní bárka, ale když se nalodili, vynořili se ze stínů noxíští špehové. Alistar se vrhl do bitvy, zaslepen běsněním, a přestože ho Aelia k sobě volala pořád dokola, neslyšel ji. Než Alistar porazil útočníky, byla už loď pryč. Společně s Aeliou. A tak místo toho utekl na jich pěšky. Hledal služku všude možně, ale nic nenašel. Byla zajata? Zabita? Zdálo se, že nezanechala žádné stopy. O několik týdnů později otřásl temnými základy říše politický převrat
A na Minotaurův útěk z arény se docela zapomnělo. Alistar nyní cestuje sám. Tiše a anonymně, jak to jen jde. Podněcuje hnutí odporu v Noxem ovládaných územích a bojuje jménem utlačovaných a zneužívaných. Teprve až Alistar smije tu hanbu ze svého srdce a oplatí každou krutost a každou laskavost, se bude moct vrátit do hor a nechat svůj hněv za sebou. A v každém městě, kterým projde, se ptá po Aelii. Teď něco o Minotaurech na Runeterře. Minotauři dorůstají do různých tvarů a velikostí a bývají často mylně považováni za vastaje nebo boží válečníky. Jejich rohy mohou mít také různé tvary a velikosti. Někteří jedinci mají dokonce rohy s více heroty. Tyto rohy používají jako další zbraně, i když po poškození nebo odříznutí jim už nedorůstají zpět. Příroda je obdařila kopyty namísto lidských nohou a chodidel. A některým minotaurům oči svítí červeně, ale jiní to tak mít nemusí. Ti více úrostlí minotauři bývají dostatečně silní na to, aby otřásli zemí, když na ní dupou. A proto jsou často vyhledáváni jako válečníci a vojáci. Samice minotaurů, jako je třeba Lady a Helena, vykazují významné fyzické rozdíly od samců. Mají delší ocas a jsou méně svalnaté. S těly na podobné úrovni jako lidské nebo vastajské samice. Většina minotaurů žije ve velkých kmenech v okolí Piltoveru a Noxu a jsou ve svých způsobech velmi ušlechtilí a udatní. Mnoho klanů minotaurů se připojilo k válečné mašinérii Noxu. Ti, kteří se říši postavili, byli zotročeni a nuceni bojovat jako gladiátoři v brutální noxijské události známé jako masovace, neboli flashing. Jak už víme, tak Alistar jako jediný přežil tuto hru a snaží se ochránit svůj lid před drsným zacházením, které snášel. Jiní minotauři se ale naopak připojili k Demácii a začlenili se do společnosti království. Někteří jsou dokonce součástí elitní vojenské jednotky jménem Neohrožená garda, neboli Dauntless Vanguard. Aurok Glinthorn je noxijský minotauří generál, osobně vycvičený samotným velegenerálem Swainem. Zastává jednu z karet Noxu ve hře Legends of Runeterra, a tak se nedá říci, jestli je kanon či nikoliv, jelikož hodně věcí z kartiček není kanon. Vypadá ale jako zajímavý šampion do lolka, jelikož tam dosud máme pouze jednoho minotaura. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Mockrát díky.